Stojíme u pohárů, které se dnes budou předávat po dvoudenním klání, po dvoudenním turnaji tady v Roudnici nad Labem, kterého se účastnilo celkem 15 týmů ve věkové kategorii U13, tedy ročníky 2005 a mladší. Ve skupině A hrál Hannover 96, Viktoria Plzeň, FK Ústí nad Labem, Alma Sibiu, Slavia Praha, Tempo Praha, Staken Berlín a FC Hradec Králové. Ve skupině B Viktoria Berlín, Baník Ostrava, SK Roudnice, Fotbalová akademie Varšava, Sparta Praha, Union Vršovice a Bohemians 1905 Praha. Jsme na roudnickém stadionu. Proč právě v Roudnici takový velký turnaj? Tak pořádáme celkem 20 turnajů každý rok v Čechách a je to velký česko-německý nebo evropský turnajový seriál a vždycky hledáme dobré místa, kde by se mohl konat takový turnaj. Většina našich turnajů jsou ty menší kategorie, které se hraje na půlhřiště, ale tady v Roudnicích je to specifický, protože jsou tři velké travnaté hřiště ve velmi dobrém stavu. Tak dostali jsme doporučený od FK Ústí nad Labem sem jít i se podívat a líbilo se jim jako to město i to místo tady, ten stadion, ten sportovní areál a jsme se rozhodli, že budeme pořádat turnaj společně s SK Roudnici a jsme velmi spokojeni s tím, že tady můžeme udělat turnaj, protože podmínky jsou fantastické, jsme velmi spokojeni, týmy jsou nadšený, i bundesligový tým jak Hannover 96, tak myslím si, že je to velmi dobré místo na turnaj. Jak se vám podařilo sehnat tak kvalitní soupeře? Tak už děláme tu práci 15 let, tak máme dobrý síť s klubama v Evropě, v Německu, v Čechách, v Polsku, v Anglii a tak dále. A když jako pozveme na turnaj, vědějí ty týmy, že to bude kvalitná akce, když my víme, že to bude kvalitní partner na místě, jako tady SK Roudnice, tak můžeme všechno dát ohromady, aby všichni byli spokojeni. Máme kvalitní místo, kvalitná organizace, dobré ubytování a tím ty týmy jsou tady spokojení, mají dobré možnosti a vidíme dobrý fotbal. Co se týče toho ubytování, vím, že všechny týmy se samozřejmě sem do areálu nevešly. Kde všude bydlí? Tam jsme vypracovali různé možnosti a poslali z SK Roudnice paní Šimáčko a nás poslali různé podmínky, kde můžeme ubytovat týmy, tak Hannover 96 například spal v Podřípské farmě, byli tam spokojeni, protože pro kluci z velkého města to bylo jako dobrá věc. Rodiče z Berlína například spali v penzionu Manes, jiné jako spali tady jako v hotelech na areálu. Se nám podařilo jako všichni ubytovat a všichni byli spokojeni. Vy osobně máte nějakou favorita v těch týmech, co tady hráli? Je to těžko posoudit, ať vyhra je nejlepší. My jsme spokojení, když všichni týmy byli spokojení, první to samý jako poslední. Tak ať nejlepší vyhraje, uvidíme. V Roudnici podobný turnaj ještě uspořádáte v budoucnu? Plánujete to? Už počítáme s tím, že budeme pořádat i příští rok další velký turnaj v Roudnici pro tu kategorii, ano. Pro tu kategorii U13, jak se hraje dneska. Ano, tak snad to vyjde. Děkuji pěkně. Taky děkuji, mějte se. Už přijel Hannover z takové dálky až do Roudnice? Warum ist Hannover 96 jetzt so weit gefahren, um hier beim Turnier in Roudnice mitzuspielen? Also uns ging es in erster Linie darum, auch mal gegen nicht ganz so bekannte Gegner zu spielen und vor allem das Ganze auch auf möglichst hohem Niveau, weshalb wir gerne die Einladung angenommen haben und hierher gekommen sind. Chtěli se potkat s novými soupeřmi, s kterými ještě nehráli a to bylo velmi zajímavý turnaj, protože bylo to na vysoký úrovni a mohli hrát s tými, které normálně jako nemá jako soupeře. Hrají v této kategorii na velké hřiště? Spielt in Hannover schon auf dem Großfeld in der Alterskategorie? Ja, also in dem Jahrgang spielen wir bei Hannover 96 fast ausschließlich auf dem Elberfeld und ja, fahren dafür extra zu Turnieren und spielen Vergleiche, um das zu ermöglichen. Oni hrajou pouze na velkém hřiště a v lize, ale i turnaje hrajou pouze na velkém hřiště už v kategorii U13. Čeká ještě jeden zápas, jak jsou zatím spokojeni se svými výsledky? Ein Spiel steht noch aus. Wie seid ihr bisher zufrieden mit eurem Abschneiden? Also, wir hatten uns ein bisschen mehr erhofft, wo wir sagen, wenn wir vielleicht an der einen oder anderen Stelle besser gespielt hätten oder die kämpferischen Elemente einiger tschechischer Teams angenommen hätten, dann wären wir vielleicht auch noch ein bisschen weiter gekommen. Deswegen, einige Spiele waren zwar gut, aber gerade gegen die sehr guten Gegner sind wir an diesem Wochenende nicht so zufrieden.
tak některé zápasy byly hodně dobrý, ale nepodařili si jim ty zápasy s nejlepšími soupeřama. A tak tam prostě neměli na to i bojovat, jak české týmy, tak to byla lekce pro ní. Tak některé zápasy byly dobrý, byli spokojení, některé zápasy to nestačilo, nebyli spokojení s tím. Pokud mám dobré informace, přijeli vlakem, je to tak? Proč? Wieso seid ihr mit der Eisenbahn gekommen? Das war für uns jetzt zum Saisonende, die ist bald vorbei, nochmal ein Highlight nach Tschechien, nach Prag zu fahren. Da sind wir mit den Jungs am Freitagmittag schon hin, haben uns 3 Stunden noch Prag angeguckt und konnten das so ein bisschen miteinander verbinden, das Fußballerische und die wunderschöne Stadt mit anzugucken. Tak pro ní to byl závěr sezóny a chtěli se podívat ještě na Prahu, protože to byla jeho rozlučka od kluku a to byl dobrý, protože byl to takový zážitek, dobrodružství, jet vlakem do Prahy, se podívat ještě 3 hodiny na město a potom se jít na turnaj, tak jsou spokojený, bylo to dobrá věc. Tak jo, děkuji a šťastnou cestu. Dankeschön und gute Heimfahrt. Podobný turnaj se v Roudnici dlouhé roky nekonal, ale vypadá to, že se blízká na lepší časy a příští rok by tady podobná akce podobných rozměrů se mohla znovu uskutečnit.